Dobrý den, lidi. Dneska tady pokračujeme v hadu. Teď to děláme byli dědy, takže hezky pogratulujte dědovi, se to včera pokazilo, že jo? No, já o takové gratulace to ani nemusí být. Bohužel se to pokazilo, tak dneska děláme part 3 z tohohle eventu. No, počkejte, lidi. Připravit takhle skin. Tak. A můžeš mít na to, takže pojď hard. Některé, pokud nebudu za chvíličku vidět, no tak... no tak... Hard day, jo? Hard. Hard, tak. Hm. Ale něco mě neobjevilo. Máš tam něco 0 něčeho, jako? Jo, mám tam 0,25. Tak pojď tady nahoru. Nahoru je dvě. Tady. No, tady. Tak. Vyskočíš a máš první. To je úplně nejjednodušší ze všech, dědo. No ne, tak možná druhé nejjednodušší. To je akorát vyskočit nahoru. No, to je ta nejhorší část. Já samozřejmě si připravím žebřík. Tak, věci další. No, máš! Máš? Mám je. Tak pojď. Druhá. Dva. Nahoru, tam musíš. Ale kde je tam, ne? No, jenom vyskočíš na, ta, na tamto prkně a máš to. Aha, jo. Uí. Tak. Máš? Ještě nemám. Nemáš? Já se nemůžu. Máš ho? Máš 2 z 25? Já právě, že nemám. Jak? Já jsem. Nemohl jsem se tam trefit. Jo, tady je ještě. Dědo, dědo. Třetí je tady ve vodě. Já nejdřív musím druhou. Dědo, to není možné, musíš ji už mít. No fakt nemám. No tak jdi úplně až tady. A kde je to až tady? Tady, normálně. Nakonec toho prkna. Kam jsem šel? Mám. Má, super. Tak, další tady pod vodou. Tady. Dělo musíš jako šipku jako dolů, kam, tam kde chodíš, no tak dolů. Tak ta, a tady v rohu dole, v bazénu. V rohu u toho křesla od plavčíka. Ne tam, dědo! Zpátky, plavej za mnou. No a pak tady dolů a tady je normálně třetí. Máš ho? Doufám, že jo? Tak pojď. Co? Fuj! Jo, tak já jsem se lekl, že ten basketbalový míč je to vajíčko, dědo. Ne, to je tady. To je tady, tady, že jdeš? Dědo. Tady jsem. Tady je. Tak ho skočíš a máš čtvrtý. No to je dobře, ale kde je? Jdeš tady po... Dědo! Nejdi tam, prosím! Tady. Tady normálně, v rohu. Tady. Vidíš? Tam. Aha, vidím. Ale nemám. Tak dobře, já ti tam dám žebřík. Jo, vylez po tom žebříku, dědo. Máš, jo? Čtyřu. Dobrý, tak. Teď jsem vyskočil tady nahoru, tak to můžeš taky. Než poletíme helikoptérou, to budem letět až na konci, tady. Jo, pojď tady jsem padal. Správně. Škoda, že ti to neuložilo z minula, že jo? A škoda. Tak, pak musíme tady použít ten žebřík a musíme být tady nahoru do toho Club Brooks. A kde to je? Tady. Jo. Mobile, že?
Jo, mám taky modré, to je dobře. Ale já ho nemám, mám pět. Jo, dobrý. Ne, šest máš mi, šest. Šest mám mi, tak to je špatně. Tak, tady. Tak. A normálně, jenom tady půjdeš do rohu, aby... A je zeleného. Dědo, jenom půjdeš tady do rohu, aby skáčeš, to budeš mít. No já jenom skočím na tu střechu, to se mě nedaří. Tak já to udělám takhle ještě blíž. Tak. Teď už to musíš dát, dědo. Já mám do toho pravého rohu, já ti řeknu, počkej. Ne, počkej, neskákej, prosím, ne. Tak, a tady skákej, bro. Tady dole, aha, mám to. Vidíš, tak, máš šest, že jo? Mám šest, no. Tak, další je, ta, ne, to je světlo, mi to splete někdy, dědo. Tak, no, tak hodně, tak... tady nahoru, pojď. A tady nahoře. Minulo to byla party, no tak teď to je tady. Tady. A tam vyskočím. Ano. Jo, sedu. No tak. Kde pak ještě jsme nebyli? Jo, tam půjdeme později, pojďme tady do... Jo, kam půjdeme první, do Town Hall nebo do nemocnice? To je jedno, někam. Tak půjdeme tady. Ježišmarja, já si nepamatuju, kde to bylo. já už vůbec ne, to není. Do prčic, kde to tady bylo? Ne, já už vím. Tady. U soudní místnosti. Tady. Jo. Tady zatím. To nejde vidět, ale je to tady. Ano, tady. Tam, kde sedím teď já, tam tak tam to je. Máš 8? Mně se to posadí, mám 8. Jo, tak pojď. No tak teďka vyskočíme z okna, to je jedno. Pojďme tady do nemocnice. Tam najdem 9. Tak. Ten jsme tady dlouho hledali, že? No, to nebylo tady, to bylo někde jinde. Tady mám 9. Tak. To je jednoduché, to tam musíš vyskočit, dědo. To prostě... Já bych možná i vyskočil, kdybych ho viděl. Tam nahoře, na tom. Teďka vyskoč tam doprava, z tvého pohledu. Z tvého pohledu? Jako, že se teď se díváš do toho farmaci, tak teďka tam vpravo je taková modrá obloha vpravo. Jako. No, vidím. No, tak tam skoč. No a máš ho. 9? Jo, že jo, máš. Ano, máš 9? Mám 9. Tak, pojďme teďka na hřbitov, tam je 10. To mě dělalo problém trefit se do té jámy. To je tady prostě. Jenom tady budeš, asi tam. 10. Máš 10, jo? Mám 10. Tak, teďka půjdeme tady do školy, tam jsou podle mě 3. No se... Jo, 3. Když tam jeden propásl, dědo, to si pamatuju, to se ti vyplo, že jo? Tady u té matematické místnosti se ti to vyplo, takže jsi neměl. Tady. Máš? 11, teďka musíme jít tady na ženské záchody, bohužel. Nechce se být tam, ale musíme. Girls? Ano, girls. Bo, tady. 12. Tak. A teďka jdeme na to nejtěžší, no ne, nejtěžší. No pro tebe nejtěžší, basketbal, dědo. To musíme úplně dělat. Ne, to je tady, to je ve škole tady. Tělocvičně, no tak. A proč tady zhasnu to? Kdo tady zhasíná? Tak. Vidíš ho tam nahoře, jo? Ještě nejsem chtěl cvičit. No teda toho vidím.
Tak, já jsem dělal na první pokus. Dědo. Jo, máš na první pokus. Já jsem nakryl. No, a vyskočil to šedé? To se mě nedaří. Já už jsem myslel, že to dáš na první pokus. To by svět neviděl, dědo. Vyskočím takhle na ten žebřík, tak, úplně easy, a pak vyskočíš tady. Já už tam mám taky já první pokus. Jedo. Do háje. Zeleného. Zeleného. Skor, pojď skor. Jo, skor. Dobrčic, to mě bylo z toho žebříku padal. Ještě teď se mi navíc ještě ztratil. Počkej tak. Počkej. To já musím ho dát takhle. Teď to bude jednodušší, že i on půjdeš tak a tak. Jednoduché, dědo. Tohle už by ti mělo pomoct. Dělat by to tak jednoduché, by to je normální žebřík, dědo. Tak, a teď je kde? Nahoře. Musíš se tam na tom šedém. No, myslíš, že tam vyskočím? Zkus to. Pokud ne, tak to ještě zvýším. Jaj! To bylo ofus. Tak, tady. Teďka musíš vyskočit na to modré a tak. A takhle už to máš jednoduché. No! Jdi nahoru úplně a teď to, a teď jdi na to šedé, prosím, dáš to, prosím, prosím. Skočit na to šedé. Ano, prosím, to musíš dát. To mi to se mně nepodaří. Prosím, by to je tak blízko to šedé. Jo! Ale nemám. Tak na tom bílém to je, musíš skočit z toho šedého na to bílé. Jestli spad... No. Musí, dědo, jdi zpátky k tomu koši a pak tam vyskočíš a náš ho. Zpátky jdi! Ne, ty jsi úplně na hlavu, dědo! Jak tohle nemohl dát? Tak, skoč tam na to šedé a jdi k tomu koši a tam vyskočíš a máš to. Brr. Kam by to... Není to složité náhodou? Není to vůbec složité, já to dám na první pokus. Bohužel. Počkej, nebuď netrpělivý, já ti to tady musím dát. No teď vyjdeš tak. A vyskočíš tak. No to počkej, to ti ještě opravím. Ani to jednoduché, jak se zdá, že jo? Ne, počkej. Já to musím takhle. Tak, teď je to dobré, Jo, to je lehký, dědo. No jo, jenže zase vyskočit na to šedé. No, by to jednoduché, šedé. Skoč tam, ano. No, vidíš? A teďka ještě skoč na to tamto bílé, ale ne odtamtud, dědo. Musíš jít až na konec toho šedého, dědo. Nespadneš. Já ti věřím, že nespadneš. No! A vyskoč. Zkus to. Už. Jo! Fuf, to byl ten nejtěžší. Ale dal si to do koše. Kde jsme ještě nebyli, dědo? Už jsme byli teďka všude. Kde jsme to nebyli, dědo? Jo, tam u těch letiště ještě tam bylo. Jo, pojď za mnou. Kde je těch zbylých tak 10? Já se nepamatuju už, ale. Já to nevím vůbec. Jo, v těch zprávách, jo. Jo, ve zprávách, no, tam taky někde. Jo, v kině, že jo. Aha,
myslím. Jo, to bylo v tom kyně, to si pamatuji. A teď, co jsem nemohl najít, tak, tak hodinu, hodinu a půl, jsem musela jít zkrátit video, takže, tak, pak jsem to dal do shortu, a to je tady, dědo, počkej, tak, jenom se skočíš dolů, tak, a tady to je. Úplně easy, nepotřebuje žebřík, žádný. A kde to je tady? Kde jsi? No skoč dolů. Skoč dolů, dolů. Tak. A tady. Tady. V takové malé chodbičce to tam je. Do chodbičky? To tak, dědo, ne tady, ale tady. Tak. Dobře. Už to vidíš, ne? Máš to před sebou. To víš, že to nevidím. Vždyť to už máš, ne? 14. Máš 14. No. Já bych to nemohl vidět. To jsem ještě neviděl. Jo, dědo, víš, to jsme udělali špatně. My jsme museli používat žebříka. Ale to je vlastně, nemusíme používat žebříku toho. Můžeme jít tady, dědo. No víš, co ti tam zase přenesu, jo, dědo? No, ale kde to je tady? Počkej, já ti tam přenesu, dědo. Tak. Přijmi to. Dej palec nahoru. Tak. A tady, máš 15? Tak teďka. Teď. Tak. Vyskoč dolů. A jdeme tady zprávy. Jo, tam na to Brookzineru. No, ještě si pamatuji hodně, dědo. Už se mi to zase dalo do hlavy, dědo. Jo, už se zase máš v hlavě. Jo, jsem ne, to bylo v kině. To bylo tady v kině, tak hop. A kde? Tady, tady. Aha. Máš? 16. Ano. Teď mi, pojď, teď pojď. Dám mi s tím Brookzineru ještě. Mně se tady objevil dalekohled. Jaký dalekohled? Tak dej homecams, dej homecams, dědo. Homecam, kde je homecam? Nahoře, nahoře, homecams. Už to máš pryč? Ale teď jsem úplně někde jinde, house. Ukáž, ukáž mi to! Já jsem se dostal někam, kam se dostal. Jo, promiň, počkej. Ukáž. Dobře, dej zpátky ten homecams, dej zpátky. No. A teď dej domeček, pokud tam teda máš ten dalekohled. Jedo. No, už tam není. Tak, super. Můžeme jít do toho Brookzineru. Na ten komin poletíme později, jo, dědo? Ale to Brook, to je ta, jo, za mnou, teda za tebou. Za tebou jsem, tady, ne, tady jsem já a pojď. Vidíš to vajíčko na tom komině, že jo? No to vidím, je červené, je to oba. No u mě to je jiné, ale to je jedno. No ale to ale asi nebude. Tam půjdeme za chvíličku, tady je pro mě červené. Jo, chci natlačit té zdi. Mám 17. Jo, já mám 17. A ty? Tak, dobrý. Jo, první ještě zajdem tam. Ne, první zajdem na letiště. Pojď. Ale nevím, kde to tam. Jo, to bylo hned přímo si ho. Ano. Jak to tam babička neslyšet? Pixie pastelky. No, to prosím. Máš 18? Mám. Tak, dobře. Můžeme jít tam do toho motelu. Ježiši, ta kamera je blbá. Ty. Jo, ještě v bance to nebylo, že jo? V bance to nebylo. V bance, ne, tam to nebylo. Jo, dobře. Tak. Ježiš, my se tak připomínali tolik už, dědo. Těch. Kde to tam je? Kde to je? Tady, nahoře, tady.
Tady, dědo, tady. Před dveřmi? Ne, jako vevnitř už, ale tady před dveřmi, na tom rohu. Jdi dovnitř. 19. Jo, dobře, tak. Tak, teďka pojďme do, když tak vzpomínám, tak do Rockstaru. Mně se tady zase objevili něco, Pack. Co tam máš, Lukáš? Dej X-ko, dej, vykřiškuj to vždycky. No já radši se zeptám, protože abych nedopadl jako včera. Jo, jo, jasný. Ale to bys musel dát palec dolů, ne křížek. Jo. Právě nevím, jak se mě to včera podařilo. Dobrý, dobrý, tak. Rockstar, pojď, Rockstar. Nás teď nezajímá žádný klub Rus. My už máme jenom 5 nám zbývá a to máme jenom 20 minut, takže je to úplně v pohodě, dědo. A kde je ten? Tady za tím počítačem. Jo, a co budeme dělat vlastně, tak? Možná si ještě dáme zprávy, protože to stihneme. Zprávy si krátké můžeme dát. Tady rozsvítím. Haló, kde je vypínač do prčic? Já tady vidím, že to je světlo nějaké. Kde je... Ne, tady, to je vedle, to je vedle. Tak tady? Jo, je, jo, jo, je to vedle. Dědo, neseď u toho a tady je. Nevidím, tady. Kde? Tady. Jo, tady. Ježiš, to dáme v pohodě. Pohodě. 21. No, dobrý. Pak je tady. Tady? Ano, rozsvítíme. Tak. Tady? Teď se mi ještě vybavilo jedno, dědo. Tady, za počítačem. Máš? 22. Ano. Tak. Teďka tady, tady, ano, 23, jo, tady nahoře. Aha, já vidím. Tak tady hned u koše. U koše ne. Aha. Proč jsem ješel toho ice creamu, to je ještě v, počkej. 23, Tommy. Ano. Krize. Proč? Včera se mě to při 22 vypnulo. Dědo, já jsem se tak daleko, že se to z vás vypnulo, dědo. Kdo říkal krize, krize, krize? Dědo, neříkej krize, krize, krize. Já si furt myslím, že to skončilo, jako dědo. No zatím ne. Počkej, já se pro jestli to mrknu tady, mrknu. Tady? Ne, nic se není. Vím, že tam na tom komíně, ale to udělám na konci. No, jo, ten byl nejhorší, ten komín. Kde to bylo, dědo? Tom. Vzpomínáš si, kde jsme byli? No, ne, já si vždycky vzpomenu, až když tam jsme, že jsme tam byli. Podle mě je to jednoduché, ale... Nebyl to v metru nahoru. Jo! Díky, dědo, ty jsi fakt borec. Dědo. Dědo. No, jsem borec. Musíme si tady sednout někde. Za tebou, Tomáš, tam to... Jo, tam, naproti mě. Tak a klikni toho ptáka, dědo. Klikl jsem ptáka, mám k němu. A teďka? Teď si mám klikl ptáka. Ne, už jsi dali, že jo? Už mě vidíš, že jo? Tak vyskoč. A tady je to vajíčko, dědo. Aha. Máš ho? Máš 24? 24, mám. Tak. A teďka zase půjdeš tam na to stejné místo
A dáš domeček, dědo. Domeček. Myslíš jako panelák? Jo, ten panelák, jo, dobře, panelák. Ale nikdy jsem tady ten dělal, vy tady je. Už jsi tady? Jo. Tak pojď. Jdeš, pojď. Teď nás zbývá jenom ten... Komín, ano. A teď tam ty vyskočíš, jo? Dobře. Jo? No. Tak to mě. Tady. Ano, v policii, tady. Počkej, to je s tou helikoptérou. Ano. Čím jsi myslel, že tam poletíme, dědo? Peť. Já to tam zkusím přistát, dědo. No, zkus, to by bylo dobré. A já to tam na pomalou rychlost. Dá se to na pomalou rychlost, jo? Ať pak stihneme přistát. Teď jdeme úplně pomalu, že jo? Teďka můžeme vyskočit už. Teď. Ne, proč jsi nevyskočil? No vyskočil jsem to mi, akorát špatně jsem nějak doskočil, já jsem skákal. Ale pozdě dědo, pozdě no, moc. No, asi jo. Tak ještě jednou. Ano. Au. Ale extrém si už asi nebudem dávat, jo, to je neskutečné. Neříkej, že máš nula, dědo. Ne, já jsem se propadl do sedmu. Dělá to nemusíš říkat do, dědo, jo? Jo, já jsem řekl jenom do ptic. Tak neříkej to příště, jo? Dědo. Jo, dobře. Protože, jako, vždycky, když řekneš do nebo do prčic, tak pro mě je to, jako že se ti to zrušilo, dědo. Ty jsi z toho nehrozný, jo? Jo! Já ti fajn, minule se ti to zrušilo a to teď dělám kvůli tobě, dědo. Jak už nám odemknu toto auto. Jasně, to mi. Jinak bysme... Dědo, já ti musím přiznat, já nebudu dělat to extrém, dědo. Dědo. Proč? Protože to musíš tam dát ten spacák a tak, víš? Já to přistanu, tak. Můžeme vyskočit. Vyskoč, honem, tak. A na komíně je poslední! Jupi! Máš ho? Jo! Můžeme si ho, pojď dolů, pojď! Pojď! Čekej, už to bude. Je to fialové auto. Jo, už tady je. Já jsem nabarvím na tyrkysovo. Jo, takhle je to dobré. Ty znaš kočilu ke mně, že jo? Tak, to je jedno. Tak. Takže jdeme na zprávy.
Jo, mám nápad, uděláme si nové studio, už tady budeme vysílat v tom starém, dědo. A kde? No to uvidíš. S výhledem na Brookhaven, a to vypadá hezky, dědo. Jo, tak to jsem zvědavý. Tady. Vidíš? Krásný výhled, dědo. Teďka jenom tady udělám nějaké studio, jo? Drobné. No, dobře. Já už vím, jak dělat studio, hele. Dědo. No, tak jak? Víš, jak tam ti reportéři mají vždycky počítač? Tak to můžeme dělat takhle, dědo. A já tam dám i můj počítač. Musím to spojit ty stoly, aby to bylo úplně stejné. Jak to může být tam, když jsem to položil tady? Dolů. Jo, to je tvůj počítač tamten. Jak to může být tam, když jsem to položil tady? Počkej, musím být tady. Tak. No, super. Vítejte u hlavních zpráv s dědou Vaškem. Dobrý den, vážení diváci, příznivci kanálu Domy. Vítejte u dnešních hlavních zpráv. Už na první pohled vidíte, že se něco změnilo. A to změnili jsme studio. Máme na čerstvém vzduchu, na volném prostranství s krásným výhledem na město. A to je vlastně nejdůležitější zpráva dne. Ne, nejdůležitější zpráva je to, že jsme dokončili to hard. Kromě toho, co to jsem chtěl právě říct, že jsme dokončili sbírání velikonočních vajíček hard. No, já už jsem to dokončil včera a dělat dneska. Ano. Protože, takže, co se stalo, dělo? No, stala se nepříjemnost, když jsem nasbíral 22 vajíček do 25, tak se nějakým záhadným způsobem stalo, na něco jsem sáhl. A mně se to všechno vymazalo. Víš co? Dáme to do kategorie palec blbec. Tak takovou kategorii nemáme a ani to budeme zavádět. Tak dobře, tak blbec ne, dědo. Ne, spíš nešikadne. Dobře, nešikadne. Šlo. Ale takové ty expresivní výrazy to ne. No, takže to byly dvě hlavní zprávy. Zprávy ze sportu. To jsou nějaké nové zprávy třeba k hokeji Vítkovi Třineckému. Ne, nejsou. Tak víme, že třetí zápas se bude hrát zítra v Českých Budějovicích. Jo. V Českých Budějovicích doufáme, že Třinec dosáhne na třetí výhru a zpátky do Třince už se vracet nebudeme. Třinec vyhraje 4-0 na zápasy. Nejbližší výsledek k tomu, kdo postoupí poprvé semifinále, je Sparta. Právě je tam 2-0. No, tak tam se to taky dobře vyvíjí pro Spartu. Takže vypadá to, že máme asi prvního semifinalistu. Takže pokud vyhraje, nebo my budeme semifinále hrát. Protože Pardubice už to nemůžou dneska vyhrát. Pardubice nemůžou vyhrát.
Nemůžou, ale ne, že postoupit do semifinále, protože Hradec vyhrál 2-1 na nájezdy. Jo, takže on se to trošičku to čtvrtfinále zamotává. Ale ještě bude zajímavá série Litvínov Kometa. Jsme úplně vyhradili, dědo. No tak tam je to na zápasy 0-3 pro Kometu, proti Kometě teda. Tak no, nevím, jak to Litvinov, nebo jak to Kometa. Já to přeju Litvinovu, nevím proč. Já to teda přeju Kometě. A vím proč. Proto si tam bydlo, že? Takže, tolik zpravy sportu. No. A zprávy o počasí. Dnes je významný meteorologický den, protože od 4 hodin 6 minut je jaro. Takže už máme první jarní den. No. A už se... Ale víš, co je blbé? Proč? Teďka mě učili nedávno ve škole, že je to 21. No, vidíš, to 21. to bylo dlouho, já jsem se to učil celou dobu, že první jarní den je 21. Ale ono už několik let, to je možná 4-5 let už se to změnilo na 20. A protože to souvisí s tím, jak se otáčí země a jaké jsou vlastně změny v atmosférických, v kosmických podmínkách. A dneska jsem taky četl, že v roce asi 2060 a něco, nebo možná už 40, bude první jarní den dokonce 19. března. Takže to není úplně... Jak to? No to není úplně pevný den, to je třeba tak, jako je to s přestupným rokem. Takže to má spolu soudcnost. No, takže... Chápal bych jako 20. v tom přestupném roku, ale ne jako v tom nepřestupném roku. No tak my jsme, letos jsme v přestupném roku, ale to vlastně na ten první jarní den má vliv jenom jako vzdáleně. Jo, jasně. No, takže zprávami o počasí končí dnešní vysílání zpráv. Děkujeme vám za pozornost a zůstaňte s námi. Lidi, napište do komentářů, kolikrát blikl ten semafor, když jsme dělali zprávy, co je pravidlně za jednou. Tak, to bude teda těžké. ale víš co? Jediný, kdo komentuje naše hry, budu když by mě do videa, tak si ty. Nebo já. No, oba dva. No, takže to musíš počítat ty, dědo. Já jsem to nezaregistroval, já si přiznám ani jedno. Dědo, no tak to zaregistruješ v tom videu. Proč jsem to nezaregistroval? Protože jsem se věnoval zprávám. Ano, tak to zaregistruješ jako normálně v tom videu a napíšeš to do komentářů. Komentáře byly zamknuté. Dědo, ještě nevyšlo tohle video, my to ještě natáčíme. Ale včera a předevčera byly komentáře vypnuté. No tak teď budou zapnuté. Takže pokud se vám ještě video líbilo, dejte like, zvoneček a odběr, ať vám neunikne žádné video, to je asi z poslední z tady toho Egg Huntu, takže bohužel nám se nechci dělat to extrém, protože je to 35 a jsou to někde v těch skrytých místech, že dědo? Takže ještě jednou, ahoj, a jinak tohle je úplně stejná velikost, jak jsem já a jak jsem děda. Jako v Robloxu. Jo, takže pokud se to už nemůžu říkat, takže ahoj. Ahoj lidi, ahoj všichni.